Je pravé poledne a já vás vítám, milé dámy, milí pánové, tady na setkání s autorem románu Splín arcibiskupa Kolna. Je to můj kolega, rozhlasový kolega Jiří Kamen, který je dlouholetým dramaturgem stanice Vltava, milovníkem literatury a také literatuře značně přispívá. Jiří, Splín arcibiskupa Kolna je kolikátý román? Je to, myslím šestý. A já to ještě rozděluji na životopisné, tak to dneska je pořadí třetí. No to já složím se vlastně o Louhanovi, potom o Louhanovi Zelenčajnovi a pak tedy následoval arcibiskup Kolna. Tak to ještě budu říkat správně. My jsme z rozhlasu a my jsme zvyklí na pevné mikrofony, které máme nastavené k ústům, takže budeme muset Jiřího trošku opravovat. Já se musím zeptat, je tady někdo z vás z Olomouce? Nikdo? Protože ten román se odehrává právě v Olomouci, tedy on má více vrstev, ale jedna je olomoucká a potom se cestuje. Cestuje se ve Švýcarsku. A letošní svět knihy je věnovaný právě německojazyčné literatuře, takže možná to Švýcarsko ještě zmíníme. Cestuje se také v Izraeli v tom románu a má dvě vrstvy časové, protože se odehrává v současnosti a v minulosti. Když se podíváme na tu minulost, proč jste vybral zrovna arcibiskupa Kolna? Arcibiskup Kolna je jako velmi arcibiskup Kolna je jako velmi zajímavá postava. Já předtím jsem psal, jak už jsem zmínil, román o Hugovi Zelenčajnovi, což je židovský básník z Kyjova, píšící německy. A já jsem se zajímal teda o židovskou problematiku u nás a z jména Kolny patrné, že je to konvertita, že jeho prarodiče se nechali jako pokřtít a ten jeho osud je velmi zajímavý. Musím přiznat, že poprvé jsem se s ním setkal dobrém vojáku Švejkovi. Je to taková slavná scéna, kdy na scénu přichází feldkurát Katz a se tam někdo podivuje, že Katz jméno napovídá židovského původu, že může být feldkurátem a člověk na to říká, no, na to není nic zvláštního, v Olomouci byl, nebo je, arcibiskup Kohn a ještě se kamarádi s Macharem, což je taková jako Haškova poznámka, které málo kdo rozumí, ale je to Hašek měl s Machara velkou legraci a Machara dokonce jako obsadil do strany mírného pokroku v mezích zákona, kde tam je to taková epizoda z Vídně, kdy tam jel, myslím, studiem a došel mu peníze v hospodě a šlo si vypočet od Machara, který tam bydlel, pracoval tam v Hlice, ten nebyl doma a byla doma akorát paní Macharová a protože ten plas v bance nebyl tak velký, tak si pěstovali slepice. Což proto Aška studie byla naprosto úžasná příhoda. Volili ty slepice od vrchu a paní Macharová jim dala 10 korun, aby se jich zbavila, což bylo tehdy docela hodně. Takhle se ten Machar dostal do Člejka. No a potom, když jsem, já jsem teda toho cestiroval, tak jsem se s tím Kolnem neustále to potkával a zajímal jsem se o něj spoustu let a pošlo takové náhodou, jsem se tak jako rozhodoval, udělal jsem o něm rozhlasový dokument a pak jsem jel na takovou cestu do Izraele, kde jsem navštívil syna toho Huga Zelenčajna, který se kamarádil s Hanušem Weiglem, což byla taková jako velmi zajímavá postava tomu pánovi, který byl už asi 93 a byl to
prezident Československých listů zahraničí a s tím synem Huga se vzdal tak, protože ten syn byl původně lékařem a byl v britském mostu a pak mu nabídli, aby důchodu se přestěhoval do Izraele a tam dělal lékaře v kibucu. Tam s tím Hanušem Majklem kontaktovali, měli ještě dva kamarády, kteří s nimi vytvářeli kvartet. No a Klementem, já teda se musím přiznat, že nemám, když tu po někom takhle píšu, tak nemám dobré zkušenosti s tím, že příbuzní, nebo pokud je to někdo žijící, tak nikdy se člověk ničím nezavděčí. Takže jsem nějak neoslavoval, ale tady nakonec ten vyšla z toho románu ukázka Židovský ročence a ta se dostala nějak k tomu úkolovýmu Silovi a ten mě napsal, ale napsal mě, že byl mít český. Tak jsem mu tu knižku jako poslal, jako v rukopise ještě. A ten Hanuš Weigl tam jel, zrovna na Vouka, byl vždycky celý léto, tam koncertovali a on mu tu knižku celou jako přečetl. Překládal mu ji střídavě do jidiše, střídavě do němčiny. Což byla pro mě docela velká pocta. A ještě mě potom řekl, když jsem se s tím sešel, ten Hanuš, mě řekl, že tuhle knižku nemohl napsat nežit. Což mě jako hrozně potěšilo, protože já jsem jako měl strach jako nějaké židovské králi a takové, třeba něco jako napíšu špatně. No a tenhle ten takhle obšírně se obšírně dostával k tomu, že ten Hanuš Weigl jako celoživotně sledoval toho Kona. Toho Kona, nebo se kvůli němu jezdil tady na jako výlety, hlavně teda na Moravu a tam třeba zkoumal na zámku arcibiskupským a v první říži jako jeho jako postel, která se mu zdála moc velká pro arcibiskupa. No a to mě teda jako přivedlo k tomu, že bych teda už se definitivně rozhodl, že bych tu knižku napsal a ten Hanuš Weigl tam vystupuje tady pod svým jménem. Většinou jsem ty jména tam měnil a je tam jako docela důležitou postavu. A já bych měla připomenout, že ta knižka má zároveň detektivní zápletku. Jde tam o prachy. Hledají se prachy v současnosti, prachy, peníze, docela velké peníze, které se ztratily v minulosti. Já bych jenom určila možná historicky, arcibiskup Kohn fungoval na tom arcibiskupském olomouckém stolci 1892, ho sestřelili, tak trošku ho sundali. Jiří to doplní, ale Jiří, než se dostaneme ještě zpět k arcibiskupovi, co ty peníze, kde se tam vzali a proč je tam tahle divoká zápletka? Byla zase tak úplně divoká, není. A Kohn pak byl taky, to tady nebudu jako popisovat, musel odstoupit, ale protože byl velmi dobře situovaný, tak si koupil zámek v rakouském Ehrenhausenu. Tam ho naštívil ten Machar, zmíněný. A Kohn jako mluvili spolu a dostali se také k penězům, které ten Kohn jako měl a teď co se stane s tím jeho, s těma penězma a majetkem až zemře. Machar měl mu navrhnout, že by to mohl dát na znovu založení Olomoucké univerzity. Ta částka byla hodně veliká, bylo to asi 1,5 milionu zlatých, což byly tehdy obrovské peníze. No a to je ta zápletka, protože ty peníze byl rok, on zemřel v roce 1915, byla válka a ty peníze se ztratily, dokonce československá vláda po vzniku republiky žádala Rakouskou, aby to jako Rakušeny vrátili a ty peníze se našly. Objevují se, jsou taková zvláštní svědectví, jedno je tady, že se k ním dostali Němci, na nacisty, druhý zase, že v
50. letech komunisti, jo, je to takový jako docela bizarní, tak tam se odehrávalo tohleto pátrání. A potom jsem se dostal, tady zrovna sedí naproti mě Petr Kotyk z památníku písemnictví, takovým velmi zajímavým pamětem. Ten člověk se jmenuje Melchior Nečok a byl to jeden z nejlepších našich biblistů na přelomu 19. a 20. století a byl to tehdy kanovníkem olomoucké arcidiecéze a byl taky děkanem teologické fakulty. To byla jiná fakulta, která v Olomouci to existovala. Tam univerzitu zakázal Franz Josef Krátce, poté co v Olomouci byl inaugurovaný nacisaři. A tam, teď jsem se v tom zamotal. Peníze. Jo, peníze. Zpátky peníze. Ne, teď jsem byl u, pardon, Melchior Nečok. A ten napsal vzpomínky, který mají možná tak asi 30 svazků, který má památku písemnictví. A já jsem byl zřejmě první, kdo to pustil, jak jak otevřel. Někdo to předtím nečetl. A tam jsem se dostal k jako velmi zajímavým jako zjištěním o Kórovi, dokonce takový, co pro kněze není zrovna úplně příjemný, že má dítě, manželské a tak docela, to bylo všechno tam tak jako doložené a já jsem pak pátral, tak jsem, nepořádal jsem jeho identifikovat, ale jako třeba tu dísku, ze kterou to dítě měl, tak to se mi podařilo dohledat a i nějaké takové záhady, ta dísko pocházela z Jelička, kterou jsme našli s kolegou Rudolfem Baranem, který je z Jelička, který mi pomáhal v tom bádání, kdy tam našli třeba, že tam chybí nějaké listiny a tak. A dostáváme se k další důležité rovině. Tak peníze jsme zatím nechali tak jako viset ve vzduchu. Tam je to dramatické hledání těch peněz, které zmizely. Je to zajímavé, jak s těma penězma je to pořád stejný. I dneska mizejí peníze. Jsou odklonovány a dějou se různé věci s penězi. A už tenkrát se děli s penězi podobné věci. Ale mně se líbí, že vy jste dělal to detektivní pátrání po stopách arcibiskupa Kóna. Už jste nám odhalil, že měl nemanželské dítě. Tak se možná dozvíme. Ne, kvůli tomu musel odstoupit, to se jako vůbec nevědělo. To je vlastně, tady je to poprvé uvedené tady v knižce. Když je to beletrie, tak v tomto ohledu je to svým způsobem literatura faktů. Jo? Takže tohle je tady poprvé, tam byly jiné věci. No, takhle, ještě to je zajímavé, když mluvíme teda o penězích. Jo? Když tam ten Kón nastoupil, tak ta arcidiecéze, která byla nejbohatší v celém rakouském Uhersku, tam byl arcibiskup Fürstenberg, který přivedl tu Burundi. Tam byla dokonce zastavěná byla půjčka na katedrálu, což je jako naprosto jako vyloučené, aby se něco takové stalo, tam se to stalo. A ten Kón, tam to byla Olomouc a Salzburg, kde byly jediné dvě diecéze v Rakousku, kde se biskup, který v tomto případě arcibiskup, formou mohl volit. Bylo to sice takový, samozřejmě byl tam nějaký lobbying Říma, Vídně a tak, ale byla to, volili ho jako kanovníci. No a tady Kóna, byť teda s tím jménem Kón, a i byl jako velmi mladý, zvolili ty kanovníci a já se domnívám, že tam byl dokonce lobbying Vídně pro to, aby ho zvolili, byť jednak ten císař, nedá se říct, že byl přímo filosofem, ale byl nad těma problémama, jako rozhodně nebyl žádný antisemita. A Kón už tam působil
jako na tom arcibiskupství jako tajemník toho Fürstenberga a v tom, v té arcidiecezi se velmi dobře orientoval, tak ho tam dali vyloženě jako, jako velmi schopného manažera, což je docela zvláštní, že arcibiskup, ale on tu arcidiecezi opravdu dal do pořádku a stala se z ní jako velmi prosperující, jako ekonomická jednotka. Ale pak je teda podivný, no, proč ho odvolali? No, ale potom tam došlo k tomu, já tam mám takovou teorii, a to tady nebudu říkat, to by bylo... To si musíte přečíst, ale on se prostě něco stalo v jeho životě, něco takového, co mu úplně změnilo chování. On se začal chovat strašně despoticky, diktátorsky, zejména těch kněží, kteří v uvozovkách podřízení. No a tak se to, a potom se proti němu zvedla taková vlna levole, která jako vyvrcholila, nevím, se znáte jméno Husser, to je jméno, které je spojené žitkostím a bohyněma. To je hodně katolický kněz, který působil v Olomouci, a on začal psát v časopise Pozor, což byl nějaký takový trošku anarchistický časopis levicový, proti tomu Kohnovi takový, už se upozorňoval nějaký věci, který jako udělal špatně a tak. A stala se z toho taková velká aféra, která se projednávala i v rakouském parlamentu. Jo, a ten Kohn reagoval velmi neadekvátně, dokonce se pokoušel porušit jako listovní tajemství, odkud zjišťoval, kdo to na něj píše. Ten Hofer se tam samozřejmě nepodepsal, on se podepisoval pod nějakým pseudonymem a Kohn zjišťoval, kdo to na něj píše, a dokonce se byla tam podezření z porušení zpovědního tajemství a tak dále. Takže to bylo taková jako aféra, že nakonec ten Kohn musel odstoupit, a jenom k tomu Hoferovi se to tam s těma žitkostníma bohyněma. On potom byl jako docela problematický, když ho dali tam do tý žitkový jako faráře. A on jako první tam zpracoval ty legendy, ty bohyně. A v podstatě Kučková to měla docela zjednodušení tímhletím, protože on teda to psal ještě tehdy, byl katolický farář, on potom v církve vystoupil a stál se teda československým farářem a vzal si za manželku svou schovanku, skoro svou Žána Marie. Já mám ještě další poznámku k tomu románu. Slyšíte, jestli jste ho nečetli, tak slyšíte, že románové postavy mají skutečně předlohy v skutečných postavách. A pak je tam jedna další zápletka, která je velmi důležitá a velmi neobvyklá. A to je, a tím vlastně ten román začíná, že Kohn prchá. Nevíme, proč prchá, ale pak se ukáže, že pravděpodobně na něj byl spáchán atentát. Je to tak? No, to je taky věc, která je poprvé v téhle knize, a také jsem na ní narazil v těch pamětech Melchiora Mačocha. A šlo o to, že jako třeba v Kohn se do něj píše, že to bylo rok, myslím, 1899, měl nemoci nějakou těžkou, měl mít nějakou těžkou levinovou poliku takovou, že málem jako zemřel. U té nemoci se datuje právě ta proměna toho chování. Takže Melchior Mačoch píše, že se žádná kolika to nebyla, ale že byl postřelen. A že nechtěli vůbec to nějakým způsobem ani církev, ani on to zveřejňovat, tak se to celý jako utuklalo, byli záměrně volaní lékaři někde oběkuť. A ty byly vždycky zavázeny mlčením hostí, tak on to popisuje. A když jsem si to všechno tak jako probíral, navíc ten Melchior Mačoch, to je velmi seriózní osoba, to nebyl v žádném případě, to nebyl žádný pábit.
Takže to je docela zajímavá zápletka. On potom měl úplně změnil taky životní styl, neustále jako měnil jedno místa svého pobytu, což jako v Olomouckému arcibiskupu se to dařilo docela snadno, protože ten má jako mnoho sídel. No a tady tenhle ten útěk, který to začíná, ten také je víceméně literatura faktů, protože to se nějak dostalo ven, že takhle z předvleku prchal a objevily se Gonovy karikatury v rakouském satirickém časopise, vídeňském časopise, taky Vídeň se to jmenuje, a kde ten Gon je tam v tom nějakém předvleku a je tam zvýrazněný židovský jeho rysy, jo, a byla z toho taková docela jako zábavná historka, ale nikdo nevěděl, proč to dělá, proč je to taká. A já mám takovou domněnku, že on po té střelbě, myslím si, že ani nevěděl, kde ten majetek, že tady už se pohybuju, to už je jako nějaká fabulace, že tam ten Melchior nepíše, jak se to přehodilo. Co to jenom, že byl postřelen, mohla to být náhoda, sice to bylo v čase, nebylo to v čase hodů, tam nějaká zloudělá kulka. No ale podle toho Korova chování se dá jako odvodit, že posledná strach z nějakého opakování pokračování. A já tam mám, ale to mám jako hypoteticky, to se, když je to román, tak to dávám jenom jako určitou hypotézu, že to lidé možný, to odpovídalo tak, že to mohl být jeho syn, bylo právě 18 a ten konce velmi nepěkně zachoval vůči jeho matce, za kterou pokladuje dítě, která zemřela jako ve velký bídě a vůbec si nepomohl. A takže to mohla být takováhle záležitost. Ale zase na druhou stranu on se postaral o všechny své příbuzné, i když je to přiměřeno, je takovou teorii, že když chudákovi dáte hodně peněz, tak se to akorát zbudne a neví, co s nima, takže se musí jako přiměřeně, že se to nesmí přehnat. Takže tu dám třeba nějaký právě dál, nebo dětem zaplatil školy, chalupu opravil, tak jako pomáhal. A potom, když měl ten zámek v Ferenhausenu, tak vždycky na prázdní nebo byl z vesnice Březnice, to je někde na svým stův, a tak celá ta vesnice přijela do toho Ferenhauseru na brigádu. A tam jsme to sklízeli, vnice tam byly. Já jsem, jak se pátral, tak jsem sešel i v Jevíčku s farářem a jeho babička se tam narodila. Nebo byla z Březnice, ale v Ferenhauseru na týdne z té letní brigády u Kola. Tak se odhalují další tajemství z toho románu, který je opravdu velmi napínavý v těch svých rovinách. Já ještě než se dostanu k té současné rovině, tak bych se ráda podívala na tu čelní stránku, protože tam je zvláštní portrét. Kdo si myslíte, že na téhle titulní straně je arcibiskup Kohn? Myslíte si někdo, že to je arcibiskup Kohn? Ne. Tak Jiří nám to vysvětlí, kdo tam je. Myslím si to správně, že to není, on. Je to papež Lev 13. Ze kterým se Kohn, je tomu věnovaná ta patřičná pasáž, ze kterým se Kohn, nebo ten papež se s ním jako kamarádil. Ten papež byl hodně jako pokrokový, zval na návštěvy Jižova Darna, který ho četl. Byl to první papež, který uznal demokracii jako pojem
schválený jako státní uspořádání. Nejen, do té doby to byla jenom monarchie, takže to bylo velmi, velmi takový výrobí. Jako moderní dokonce jim začíná, italská kinematografie. Je to tak, jakože je to reportáž, kdy papež přijíždí jako do Vatikánu a ty italský filmaři ho natočili, můžete si to najít na internetu a opravdu je to jako odtud papežské filmy až a tenhle ten byl první. No a oni se spolu jako hodně kamarádili, jezdil tam kor, často na návštěvy, které jako probíhaly dost jako neformálně a on na něm držel ochranou ruku, jo, a ještě proč tenhle obálka s tou čelenkou. Tehdy jako byl velmi populární cirkus Buffalo Bill, který jezdil po Evropě a tvořili ho indiáni a kovbojové samozřejmě. Bylo to, u nás byl jenom v Ostravě, a mělo to velký úspěch, dokonce byla i móda, která byla vyhledněna tímhle tím cirkusem třeba v Paříži, se nosili Stetsony. Tak, no a papež je pozval do Sixtinské kaple. A tam se jako zasedli celý ten cirkus a zvláště se to líbilo těm indiánům, kteří byli s papežem velmi, velmi nadšení, on byl hodně humorej, tak pro něj vymysleli přezdívku Pytel kostí. A tady tu knížku ilustroval Josef Macu, už dělal své fandy, vyvali Elvise ze záloží, tak tady dal, to měla být původní ilustrace, a co udělala na roku, když jsme to nějak jako vybrali, dokonce nějaký hlasování, že jo? Protože tam bylo takový nebezpečí, to byl zrovna takový ten případ, kdy se přišlo, že v Kanadě byly takový ty problémy na těch církevních internátech, kde docházelo jako k drastickému zacházení s dětma, nějaká obava, jestli to nebude nějaká konotace s tou Kanadou, ale když jsme usoudili, že ne, nebo usoudili celé, že ne, a nikdo mi to nikdy neřekl, to bylo s to stejně. Takže existuje fotka Františka, jak má v čele ruku. A se v té době jako byla, takže jsme si říkali, jako, aby si lidi nemysleli, že to je papež František. Aha. To jste mě ani neřekli, to bych no, si říkal. No, takže tohle je tenhle lev 13. Jo. A byl to, on měl, jezdili autem a tak to. Takový auto měl ikon. Jo, tak. No, tak papež je vždycky byl tím. Já ještě mám jednu otázku. Byl zmíněn Machar jako pozdní přítel arcibiskupa Kóna, který už byl tedy ex-arcibiskup. Ale ještě je tam jedna postava, která se jmenuje Dostál Lutinov. A mohl byste něco k němu říci? Tak Dostál Lutinov je, jste tady znáte katolický pásně, katolická moderna. No a ten byl nejdřív, skutečně působil taky Filomouci, nejdřív byl jako velmi nakloněný Kónovi, dokonce mu dal ten inauguraci obraz, který namaloval norský malíř Dinevain. A bylo to Kón usedá na trůnu a tady došlo k nějakému takovému porušení rituálu, že on byl prostě tam, on by neměl sedět, protože tam byl je tam nějaká porušená církevní hierarchie. Toto se pak proti tomu Kónovi jako použil. No a ten
Nutilov se pak jako přidal na stranu toho Hofera a tak jako byl velmi aktivní, co se týče v tom boji proti Kohlovi. Taky teda do dopadu byly dobře jako ten Hofer. Tak já se dostanu teď k té rovině současnosti. Já už jsem zmiňovala, že se tam cestuje do Izraele, do Švýcarska. A ten, kdo pátrá, se jmenuje Petr Kříž. A já tedy, když jsem četla knihu, tak jsem v Petrovi Křížovi spatřovala mnoho autobiografických rysů Jiřího Kamena, ale nevím, jestli jsem to spatřovala správně. Je velmi bohatý. To je právě ten úplně zásadní rozdíl. Úplně v těch posledních věcech to není autobiografie, protože on má, ta postava má barák naproti, on je byt naproti nádraží v Praze, naproti Vlozenáku, má byt v Pontresině ve Švýcarsku. To teda jako opravdu nejsou autobiografické věci. Pár nějakých sbírá umění zimní tematiku, teda taky bohužel. Kdybych to neměl kam pověsit, kdybych to náhodou jako nějaký získal, ale některý, je teda fakt jako, že některé, jako třeba toho Vajdla, toho Hanuše Vajdla, jsem tomu této postavě věnoval. A pár nějakých ještě nějakých jako historek, který jsem si myslel, že by tak jako k té postavě mohli jít, tak jsem tam udělal, ale já bych teď vysvětlil, proč ty dvě roviny, jo. To mě připadlo s tím, že bude tam docela, by mohlo být zajímavá takový pohled ze současnosti, zejména co se týče osudů těch peněz, po kterých to je vlastně ten důvod toho, proč se tím zabývají a postupně, ale přicházejí na jiné věci, které jsou možná podstatnější než tenhle ten finanční dár. Ale takový to napětí mezi těmi dvěma novinama mě připadlo i, řekněme, jako vhodný jako model pro napsání takovýhle knížky. Takže dvě časové roviny, pátrání po penězích, atentát. Co nám tam chybí? Milostná zápletka. Je tam milostná zápletka? Já jsem někdy, to už asi tak dva měsíce, jsem měl besedu, seminář na Olomoucké univerzitě. Bylo tam asi 30 studentů. A bylo to věnované jenom ty knížce, dokonce nějaké knížky tam napsali o tom referáty a stěžovali si, že tam není jako žádná, jako pořádná milostná scéna. Tak jsem to tam nějak musel vysvětlit. Proč tam není? No, tak nějak mě to tak napříkladlo. Jedno, a to jsem tam žaloval na paní redaktorku, tam filmovici, co říká, jednou už jsem ji tam měl, a paní redaktorka říká, to se tam nehodí takhle, to by přece ta, jmenuje se Adéla, tak to by přece se takhle nechová. Tak jsem ji zase zbalil. Takže je to taková, ona se to tam opravdu dávám zpětně, dávám za pravdu. Jsou tam takový střihy. Jsou tam střihy, protože tam je přátelská rovina Petra Kříže a Adély a pak najednou se vám zdá zvláštní, ale je velmi intimní ta rovina. Tak jako je tam rozhodně tam takovýhle věci jsou možný, které jsou vyloučené, akorát jsou explicitně jako popisovaný. A v té Olomouci jsem říkal, já teď dělám na knižce o Tajgovi, kde jsem také spolupracoval s památní toho písemnictví a to jsem dožadu jako několika násob. I kdybych nechtěl, to nějak nejde, kde se to rozběhnout. Takže milostné scény nás čekají v další knize, kterou Jiří Kamen připravuje.
Ale vraťme se ještě k arcibiskupu Kohnovi, protože mně se tam líbí ta detektivní rovina a zároveň to historické pátrání po téhle postavě, řekla bych, po zapomenutého arcibiskupa. A Jiří, čeho si ceníte nejvíc, co jste objevil? Já si myslím, že není úplně tak jako pozapomenutý, třeba psal o něm nejen třeba zmíněný Hašek, ale psal o něm třeba Bohumil Hrabal, vkladu Baltisbergerovi, je taková docela vybrační pasáž. Mě to vzal vůbec tak jako hopem všechno, to je tam udělal, že stal se arcibiskupem, pak z kuchařskou utekl do Aha. Což je to, tohle je kousek od Alp, ten Ellen Hauser je vzal to takhle. A psali i jiný spisovatelé. A je jedna věc ještě naši, okon kolem se zabývá dáma, je to ten docentka, ona teologické fakultě Felemouci, Jorová se jmenuje, a ta vydala knižku takovou jako historickou o něm, ale ta, těmhle těm věcem se, který by nějak toho, ona dehonestovala, nebo tak jako vyhýbá, je tam jako malý, takový jako velmi přízivý obraz. A co je zajímavé, já se tam tím taky na tím jako zamýšlím, že ona se pokoušela získat nějaké materiály o něm ve Vatikánu a některé věci jsou stále, nejsou pro veřejnost. Prostě nikomu to nepůjčí. Čili tam kolem jeho něco je, což já jsem se to snažil celou tu knižku nějak jako dopátrat, co by to asi mohlo být a nabízím tam jako několik hypotéz, což to mě právě pak připadlo třeba tohle zajímavější, než to s těma penězma, protože to se stejně nedá zjistit a no, já to tam taky mám nějak. Stejně ta Olomouc, ta univerzita by tam nevznikla, protože proti Olomouci byl hodně zaujatý Masaryk. Je to tak, jako, jsou to takové jako malitarní věci, ale kvůli tomu, že tam byl ten císař inaugurovaný, třeba Olomouc, návštěvu Olomouce, tam přijel až asi 5 let po založení republiky. Úplně se nechával nakonec z Olomouce, jako všechno šlo, co tam ještě bylo, tak jako šlo do Brna. Jo, úplně se s tím i jako železniční uzel, všechno. Olomouce stala absolutně nevýznamným městem, chtěli mít první aspoň krematorium a to jim zase týpla církev, takže Ostrava je předběhala, jo, takže to bylo takový jako smlouvy. A tam bylo... Já tady jako bloudím, vždycky zabloudím v tom labirintu toho románu. Ten román má spousta vrstev, zajímavý. A já jsem se ptala na to bádání kolem Kohna. Tady, ono, možná jsem se měla zeptat úplně, proč padla volba právě na Kohna a postavit ho jako centrum románu. No to už jsem jako říkal, myslím, na začátku mě jako strašně jako zajímalo proč byl odvolaný jednak ten jeho židovský původ a tak. A to bylo jako velmi jako zajímavé a je to i taková jako svým způsobem sociologická sonda do jako duše českého moravského národa, jak se dokáže jako chovat a přijímat takovéhle věci, jako je arcibiskup židovským původem. On byl zpočátku teda velmi, velmi populární, protože tam tu arcidiecezi hodně pozvedl. Ale potom už jak se to otočilo, jak on teda se začal chovat jako velmi despoticky, tak se mě vyprávěli historky, že
chodí po těch arcibiskupských lesích a vyhání babičky, když nesou klesky těm prapřevzatým od Ferdinanda Veskem. Tam to fungovalo taky a v tom Herrenhausenu nakonec taky, jo, že tam se dostal do nějakého napětí s těma místníma. Ale jako připadal mi jako taková jako hodně zajímavá osobnost a ještě mě zaujalo to, ty rozdílné reakce na něj. Třeba psal o něm poměrně jako obsáhle spisovatel Oka Filip, který žil v Německu v emigraci, který jsou skvělý, mám rád. Ten o něm psal o tom, že to byl největší mecenáš kultury na Moravě. To není pravda, to nebyl. Nebyl a sice jako nechal všechny ty, tam je třeba v Kroměříži velká obrazárna, nechal to tam všechno zrestaurovat, všechno opravil tak, ale že by byl nějaký mecenáš, to a navíc teda moc umění nerozumí. Měl takový, jako byl hodně konzervativní a no, jsou to takový, kolem něho takový zvláštní věci. Zase ještě, když byl ještě kněz, tak se svýma farníkama nastudoval hru o mistrovi a Bohusovi a Sávara Husa. Ale když byla premiéra, tak on neosměl někam odjel. Takže takový, je to fakt jako zvláštní věci. Chápu, že to je naprosto dokonalý adept na hlavního ústředního románového hrdinu. Když mluvíme o té historii, tak jsme se dotkli Olomouce. A hodně se toho odehrává právě v Olomouci, která je jistým středobodem. Jiří, máte nějaký vztah k Olomouci? Jste Olomoučák? Já Olomoučák, já jsem ale studoval jsem tam. Studoval jsem tam a studoval jsem tam vysvědeně náhodou, protože jsem z Kolína teda, nemám zbranou nic společného. A tam se to bylo v roce 69, a tam byla otevřená uměnovina. V Praze nebyla. Byl to teda poslední ročník, který bylo to otevřený v 68. Byli v 60. ještě to otevřeli, pak už nás nechali doběhnout a zakázali to. A pak se to otevřelo po 89. Takže já jsem se do té Olomouce dostal takhle, ale stal se jako jedním z mých oblíbených měst a velmi rád tam jezdím. A myslel jsem si, že tu Olomouc znám, jenže když jsem to začal psát tu knižku, tak jsem zjistil, že ji vůbec neznám. To je takový, jakože člověk někde chodí, má nějaký, pamatuje si nějaké věci, které nejsou podstatné. Těch podstatných si nevšimne. A tak asi, to je asi běžný, to se nestává jenom mně, takže tu Olomouc se dá říct, jsem poznal takhle a zase svým způsobem, tak samozřejmě až teď, když jsem psal tu knižku. Takže ten můj, jestli to můžu říct tak jako banálně, ten můj vztah k Olomouci se prohlubuje. To je dobré. Ještě mě napadá, má někde arcibiskup Kolm hrob? No, hrob má teda krásný a má ho v Herrenhausenu, ale tam je jako v mauzoleu, který tam zřídili teda původní majitele a zakladatele Edinburghové, to je hrob, který je spojený s Českým Krumlovem. A to je jako nádherná stavba, je teda památkově chráněná, je to v takovém jako manieristickém stylu. Je to nad tím, ten zámek je nad Herrenhausenem a tam hned vedle je ta krásná kaple. A on, jako jak tam přišel, tak hned začal pracovat na tom, jak se tam umístí. Je tam asi pět těch Edinburghů, některý z nich se velmi zasloužili ve válkách proti Turkům.
A on si tam tak jako opravdu udělal takový jako spektakulární místo, no, že je tam patrný východ Slunce, západ Slunce, jako má tam takový jako nejlepší flek tady. Ale teď je to už jenom 5 minut. Ano. Máme posledních 5 minut. Chcete se na něco zeptat Jiřího Kamena? Nevím, jestli jste román četli, anebo jestli vás zaujal tím, o čem mluví. Já jsem to možná přeslechla. Jiří, jak jsi dlouho pracoval na té knize? Tak, jak dlouho trvala ta práce? Zajímal jsem se o to takových, jako nejmí 15 let, jsem tak postupně sbíral materiály, ale tak intenzivně, tak asi 2-3 roky. Jo, já jsem to tak myslel, no, jako, měl jsem jako dlouho. No a to jsem si scháněl nějaké věci, třeba když jsem udělal jako pořad rozhlasový o tom dokument, byl jsem v tom Herrenhausenu dopředu, no a tam jsem taky z toho Herrenhausenu propůjčil jednu historku té titulní postavy. Já bych na to navázal, Jiřímu se to píše hrozně dobře, protože on má strašně silné inspirace, které vlastně většinou pocházejí z těch jeho kulturních pořadů, že jo, s víkendové přílohy, kterou dělá minimálně 30 let, jo, a prošlo tímto vlivem témata osobnosti, lidi, osudy, historie, umění a tak dále. Takže to by se vždycky za čas z toho složí něco, co pak zpracuješ krásně literaturu. Máš pravdu, já to takhle neprozrazuju, jako ten nějak tak to je. Já o tobě říkám, že jsi jeden z nejvzdělanějších lidí v Evropské unii. To přeháníš. No, ne, úplně. Tak já nevím, jestli je ještě nějaký dotaz tam zadu. Je možné tady knihu koupit? Je možné knihu koupit? Aha, to jsme zapomněli důležitou věc. Vydalo ji nakladatelství Arko a je ji možné koupit ve stánku Arka. A, cože? Ečku. A já tam teďka nějak jednu hodinu bych měl podepisovat. Ano. Jiří, jak tady skončíme, tak se přesune do Ečka, to je tam dozadu, sedne dozadu a pak napravo, když už to končí, tak je Ečko. Tam si zasedne do stánku Arga a dokonce vám tu knihu i podepíše a možná, že vám k tomu přidá ještě nějaké informace, které tady neřekl. Neřekli jsme něco, Jiří? Nebo s čím? V rozhlasovém pořadu se vždycky dělá tečka. Jakou uděláme tečku? No, ty jsi zaskočila. Já jsem myslel, že jsme tečku udělali tady, když mluvili takhle obře, že to nějaká tečka. Takže si představím, že mě je taková jako nějaká pointa, to napadá. Zaspívat. Tečka je jedině, přečtěte si knihy. A možná, že budete potom dávat do souvislostí to, co jste tady slyšeli, co vám Jiří vyprávěl. Protože těch vrstev, já jsem říkal, že jsou tam dvě časové, ale těch je tam mnohem více. Tak děkuji za tečku a těším se, že se třeba uvidíme teď toho stánka Argo. A díky za to, že jste přišli. Děkuji moc.